jak se bude hodnotit zápas bez gólu? Asi špatně. Tak samozřejmě každý zápas bez gólu, když se prohraje, prostě špatně. My jsme měli dobrý začátek, říkali jsme si, že disciplína dneska rozhodne. Myslím, že tak rozhodla i ta herní, i ta, co se týče faulů, protože Kometa hrala jednoduše, dali nám dva góly ze začátku. A pak jsme, my jsme si nevytvořili vesměs žádný soustavný tlak. Měli jsme jenom pár šancí a bez toho tlaku do brány prostě to dopadlo, jak to dopadlo. Nedali jsme gol. Zasloužili jsme si nedat gol, tak bych to dneska řekl. A čím to? Byla Kometa tak dobře organizovaná v obraně, nebo vám chyběl ten nápad? Tak taky u té Komety jde vidět, že taky nejsou úplně v pohodě s tím manšaftem, co mají, taky hrajou kouce pár míst nad náma. Prostě tomu přizpůsobili všechno dneska, tomu zápasu, protože to byl důležitý samozřejmě zápas, že mohli odskočit zase a hrali to jednoduše. A my jsme se natačili do brány, myslím, že větší, bych to řekl, důsledek to byl, že my jsme se natačili do brány, než by ta Kometa byla tak organizovaná. Když se vzpomenu na první třetiny vlastně v minulých zápasech, tak ty vám patřily. Dneska mi přišlo, že ta první třetina byla, jak kdyby vám stěžkli nohy, že tohle je ten zápas, který může rozhodnout. A mně přijde, že každý takový důležitý, nebo ať to byly Vary, ať to byly Budějovice, každý zápas jsme prohrávali 3-0 a z toho se pak těžko vrací. Jsme se vrátili jednou proti Plzni snad a pak jsme stejně dostali gol. Ale to stojí strašně moc sil, furt jednodušší vést 1-0 nebo cokoliv vést, nebo jít 0-0 v rovnovážném stavu, než to v pořád dohánět. Pak ty týmy se semknou, hrajou na breaky ve směs a s tím, jak jsme bez zuby vepředu, to je pak těžké. Cokoliv to otáčet, já to každý zápas to prostě nejde. A když se podívám na ty první dva góly, tak to bylo opravdu dvakrát naprosto sám vlastně hráč Komety. Já vím, že hokej je rakip, ale proč jich Kladno dělá tolik? To nevím, nemůžu odpovědět asi na to, proč jich děláme tolik. Děláme jich tolik, protože asi nevíc obdržených gólů. Ale první gól jsme si špatně rozebrali v obraném pásmu, to je prostě chyba celé pětky. A druhý si asi ani, tam jsme to špatně asi rozehráli. Tak je asi chyba v komunikaci a prostě to je 2-0. To už je to těžké se vracet, no, bych se opakoval, kdybych říkal to samé. Já chápu, že vám nic jiného nezbývá, ale dá se ten tým zmobilizovat na těch posledních 20 zápasů? Musí. Jestli nechceme čekat pak 40 dní na soupeře z první ligy na baráž, tak musíme zmobilizovat každou sílu, pořád máme ještě 10 zápasů. A už je úplně jedno, jestli hrajeme s tým, co jsou pár bodů nad náma, nebo s tým, co jsou nahoře, my prostě potřebujeme bodovat každý zápas. Říkáš, Ondro, že to je jedno, s kým hrajete, jestli je to první, poslední, předposlední. Potřebujete bodovat, ale vy právě paradoxně ztrácíte v podstatě ty nejdůležitější body s týmama, které jsou okolo vás a kde opravdu jsou to s prvním zápasy o 6 bodů a pak třeba porazíte 13. Já už jsem se na to ptal kluků předtím, ale kde ty třeba vidíš tu nekonzistentnost, že si třeba proti, řeknu, papírově slabší týmům, když v extralize každý tým má kvalitu, nedovedete třeba vytvořit takovej tlak a potom tady přejedete Olomouc, která hraje na vrchu tabulky. Těžko říct, takhle za všechny nemůžu říct, možná přemíra snahy tího okamžiku, ale prostě tristní, že v každém tom zápase, tom důležitém zápase prohráváme strašně brzo, to je voda na mlýn těch soupeřů a to prostě, jak jsem to říkal, se budu opakovat tady, to je prostě, musíme ten rovnovážný stav nebo vést, jestli to je přemíra snahy nebo něco, prostě to není, že by na to někdo přišel a šel by si zahrát, jenom to prostě nemohl hrát tady ten hokej, takže snažíme se na to přijít celou sezónu, není to samozřejmě něco nového, co bychom nevěděli, ale je to tak a je to bohužel smutné. No.